Ahoj všem nadšencům do aut. Když se vrhneme do videa, přihlaste se k odběru kanálu GM Auto Car, kde vám každý týden servírujeme čerstvé recenze, detailní specifikace a praktické testy vozů přímo z českých silnic. Vaše odběry nám dávají sílu pokračovat a zlepšovat obsah. Dnes máme na programu absolutní ikonu kompaktní třídy Toyota Corolla 2026 v její 12. generaci. Tento japonský bestseller, který se od roku 1966 prodal v přes 50 milionech kusů, přichází s radikální evolucí designu, pohonu i konektivity. Kanál GM Auto Car funguje od roku 2015 jako váš průvodce světem automobilů s českým srdcem, zaměřený na spolehlivost, praktičnost a evropské standardy. Teď pojďme prozkoumat Corollu 2026 od a do Z. Toyota Corolla 2026 stojí na vylepšené platformě TNGAC s nižším těžištěm o 15 mm a tuhostí karoserie vyšší o 60% díky laserovému svařování. Délka sedan verze činí 4,63 cm, hatchback 4,28 cm a Touring Sports Kombi 4,65 cm pro maximální variabilitu. Design přebírá motivy z nového Priusu s ostrými LED světlomety ve tvaru kladiva, propojenou světelnou lištou vzadu a aerodynamickým koeficientem CX 0,26. Masku chladiče tvoří aktivní lamely pro lepší chlazení i spotřebu. Barvy zahrnují novou perleťovou Platinum White a dvoubarevnou černou střechu. Od 16 do 18 palců s nízkoodporovými pneumatikami Michelin Primacy 4+. Pohon nabízí 4 úrovně. Základ tvoří 1,5 litrový atmosférický příválec Dynamic Force s 92 kW a 153 Nm, spojený s 6stupňovou manuální převodovkou nebo CVT. Zrychlení 0 až 100 km za hodinu za 11,8 sekundy, spotřeba 5,5 litru 2 VLTP. Druhá varianta je hybridní 1,8 litrový systém s celkovým výkonem 103 kW, lithium-iontovou baterií 0,9 kWh a elektrickým dojezdem 5 km ve městě. Spotřeba klesá na 4,2 litru. Třetí je 2,0 litrový hybrid s 44 kW, schopný jet na elektřinu až 60% městského provozu a spotřebou 4,7 litru. Vrchol představuje plug-in hybrid s 2,0 litrovým motorem, 163 kW systémovým výkonem a 13,6 kWh baterií pro dojezd 85 km 2 VLTP na elektřinu.